a mění ho, doufáme, že k lepšímu. A naším cílem je takováto setkání. Zkusili byste zahvízdat jako ptáci? Kdo neumí pískat, může dělat pí. No jo, teď by to chtělo ještě nějakou soušku. Je, tamhle je jedna krásná. No jo, ale jelen říkal, že nesmím do lesa. No, však já se vrátím, dřív než se vrátí jelen. Ha. Že jsem nebyl včera
Naše slovácké vínečko pije, smutný nebývá. Teda, když ho tu nemáte, tak vám aspoň připiju. Takže, milí přátelé, na pohodu dnešního nedělního podvečera a vám všetkým na zdraví.